Čau lidi, jsme tady u nového dílu ze hry Conflict of Nations. Zase vám ukážu, jak to tady prostě probíhá zatím. První věc. Tak. Jak jste si mohli povšimnout, tak už jsme tady pomalu dokončujeme Řecko. Chvilku jsem dělal válku s Německem, to bylo kvůli tomu, že jsem ovlem z toho podaného území, teď už máme spolu mír. Ty. Ukaž mi ty svoje povstalce. Ježišmarja, 72, 64, no tak ten má to malinko silnější než já, ale moje lodě na něj útočí. Tady vidíte i, že stíhačka jde na Sofiu, to se mi furt bouří. Už tady máme už vyzkoumanýho torpédoborce. Tady je. Teď se nám dělá třída Kalifornia. Až budu mít dostatek tady zásob, tak půjdu na vylepšení torpédoborce, protože jsem torpédoborec bude fakt dobrý. Už se mi tady jeden dělá v Samsunu, tady to není měl. Tady se mi dělá už torpédoborec. Jinak taky jsem se připojil do nové koalice, která má dost malou armádu. Koukni se na to, takže sice má hodně bodů, ale má malou armádu. Tady Kamerun. Ten ještě jak tak jde 19. Všechno jsou ve válce s Mongolskem, protože tam vyhlásil všem válku. Čad. Strašně velký. Jenom 6. Potom ještě tady South Africa 13. A ještě někdo tady je? Už myslím, že není. Už ještě Kolumbie. Ne. Ještě tam ještě už tam asi nikdo není. Jo, to jsou všechny. Ale že se plánuju možná odpovědět a že zautočím hlavně na ten chat. Možná si domluvíme tady s koalicí. A ne Evropa, ale tady už jsi člen koalice, jo, už jsi členem koalice, ale tady koalice The Terrorist jsme možná domluvil, to je vysoké level, že bychom spolu zautočili na tu koalici, že má strašně malou armádu a že mají fakt malou. Vidíte vás taky miliardu lodí, loď číslo 1. Jo, myslím, to je jednotka. Loď číslo 1, loď číslo 2, loď číslo 3, loď číslo 4, loď číslo 5, dělá se loď číslo 6 a i se dělá loď číslo 7. Ano, tady se dělá korveta. Tady už dobývám ostrovy. Jaká je to novinka? Letka stíhaček. Jo. Dobře, letka stíhaček zautočila se svým já jsem válku. To by nebylo úplně nejlepší, kdyby mi někdo vyhlásil válku. A asi půjdu i tady na Arménii. Ještě na to koukám možná někdy. To je málo, jako malá území, to je. Ale on má zase hodně jako takových praporů a ten chat. Možná to je taky jediná armáda, kterou má takový. Třeba. Ale co to je? Já to chci vidět. Kde je to město? Výborně. Tak. Máme další teda území tím pádem. A to bude asi všechno, ještě zkoukneme, kolik mám bodů. Jo. Mám 157 bodů. Dneska vyjde ještě asi jedno video a to bude... Nechte se překvapit. Ale... lajkuj, odebírej a
uvidíme se u dalšího videa. Čau.